Ta myšlenka vznikla tak, že Svaz důstojníků a praporečníků armády České republiky pocítil potřebu orientovat se na mládež. A za prvé to jsou skupiny, které se zabývají vojenskou historií, kluby vojenské historie, a za druhé kluby, které pěstují military paintball, protože ta sportovní náplň tohoto outdoorového sportu adrenalinového je velmi blízká tomu, co potřebuje armáda. PCHCR 2011 byl třetím ročníkem soutěže o putovní pohár náčelníka generálního štábu armády České republiky v military paintballu. Současně s probíhající soutěží byla uskutečněna i soutěž v branné způsobilosti a fyzické zdatnosti jednotlivých účastníků, která probíhala na zařízeních Sportland Litohoř. Byla to zajímavá soutěž, která přinesla vítězství jednomu ze žáků vojenské školy střední a odborné z Moravské Třebové. Když budu mluvit asi tak za všechny, tak bych chtěl rozhodně jako poděkovat nejdřív za účast, že jsme se tady vůbec mohli jako takhle sejít. Byla to pro nás nová zkušenost, nikdy jsme to vlastně s klukama nehráli a fakt se nám to líbilo, no. Bylo to takový živý, asi nejlepší pro nás byla asi ta první disciplína, kdy jsme museli evakuovat pilota vlastně zprostřed bojového pole. Tam to bylo takový živý, no, dělo se toho tam v podstatě takový nejvíc, no. Co bych obzvlášť chtěl vyzvinout, což pro i personál, i pro celý areál bylo velmi příjemným překvapením, fantastické vystupování kadetů vojenské školy. Opravdu jak jejich výkony na hřišti, tak vlastně vystupování v osobním styku s personálem a vůbec celým průběhem turnaje, myslím si, že bylo vzorem a velmi příjemně nás všechny potěšilo a udělalo velmi příjemný obrázek o armádě České republiky.